To je aspoň vyčuranost. Volali mi z toho nového operátora. Z toho relaxu. S tím, že nám volali na pevnou. Ale se to vypadá jako... Já tam neprojdu. To mi neříkej ani ze srandy. Ty brďo, mám problémy s tím skákáním. Tak sakra. Počkám, až to vyprchá. Já přesně řečeno až... Nevím, když přijde zmášu mezerník, tak nic. To je dost divný. Je pravda, že já tady chodím po nějaké blbé biomase, tak... možná budu muset, a tak tam je stůl, tak tam by se měli dostat přece. Jako já bych tam... Oh shit. Chtěl jsem říct, já bych tam rád šel, no. To nebo zbytečně plýtvat nábojem. Tak jo, s rozběhem to šlo. Chemikálie. Nebudu se snažit. Tak a co jsem potřeboval k výzkumu tady tohohle? HS. MO. TC. Zase nemůžu schát. MO. TC. TE. A k výzkumu něco dalšího. Celsium. Výzkum na rovni 5. CSHS. A to je HO a TE a T něco. TC. Taky potřebuji Celsium. No, HS, bohužel. To tady nevedou. Detoxikační sérum se mi bude hodit. Sakra, kde jsem ztratil 500 nanitů? Okay. To by mohlo stačit pro ten, pro tuto chvíli. No co jsem přišel, jo? Tady jsem našel ten. Jsi se
sakra má být? Jo, to se nabíjí na 8. Aha. Taky bych to mohl zkusit někdy, když už to mám. The arterial passageways are blocked by some kind of sphincter. I followed the nerves that threaded out of the walls from the blockage. They lead to a pair of nerve clusters. When the passageway is open, the cluster seems to contract. Conversely, I wonder if I was able to destroy both clusters, it would open the blockage permanently. I'm anxious to see the rest of this beast. Upřímně, já moc ne. To asi mluvil o tomhle, že? No tak možná ne. Robot? Tak já jdu to zkusit. To nebylo rozumný. Ok, to nebylo rozumný, já vím, že to funguje jak granátomet. Sakra, on je rychlejší než já. Doprčí, tak ho tref. No jsou tady totiž dva. Ne, tak ne. No a teď kam jsem to vyhodil? Ještě něco jsem zahodil. Což samozřejmě teď nenajdu. Ale nech mě bejt. Hele, další část lodě. Celzium. Pokud se k němu někdy dostanu. Takže vzřu HS. Telur. Telur jsem taky na něco potřeboval, myslím. Power drained. Chemical needed. Celzium. HS. A telur si vezmu sebou. Super. Wow, vyzvaný. Demence. Ups, už to tam bylo. Jo, dobrý. To jsem si mohl myslet.
63, výborně. Já se odsud nedostanu teď. To snad nemyslíte vážně, já se odsud nedostanu. Už. Uf. Už to vypadalo beznadějně. Máme tu zbraň vůbec modifikovanou. Což to nejde. To zatím nejdu. Au. Jo. Tak by aspoň byli slyšet. Ježiš, tady jich je. Snad ne. Skvěle. Jackpot. Za osmium, tyjo. Potřebuji celzium, které by tu někde mělo být. Ještě TC. Si počkáme, to mě samotného zajímá, co to bude. Jaká to bude speciální ta vesta? Chemical needed. Vlastně chemical needed. Dobrý, že aspoň víte, jakou chemikálii.
Wormskin. Tato zbroj poskytuje částečnou ochranu před zraním i okolním prostředím a navíc zvyšuje PSI nositele o 2, nicméně pomalu očerpává jeho PSI body. Tato červí kůže byla nahrubo vytvarovaná tak, aby byla vhodná k nošení člověkem. Tato kůže je mnohem odolnější, než by se mohlo zdát. Já to nejprve spustím tady to 3HS. Je tady jeden. Jo. Tato kůže je mnohem odolnější, než by se z její struktury mohlo zdát a další zkoumání odhaluje jemný odpuzující efekt, který se zdá být psionicky generován. Skutečnost, že je tento efekt stále aktivní ve spojení s pomalými metabolickými procesy v kůži, ukazuje, že tato kůže zůstává v jistém smyslu stále živá. Nošení červí kůže, co by zbroje, poskytuje jistou ochranu nejak proti fyzickému poškození, tak i proti radiaci a toxinům. Super. Kůže také zvyšuje hodnotu nositelovi PSI, ale na oplátku neustále pomalu psionicky vyčerpává svého nositele. 20 defense, 30 radiace a 30 toxinů. Super, tak to si nechám. CS ještě budu potřebovat. Tak to tady všechno vyzkoumám, když už jsem v tom. Chemical needed. Aha. Takže jakmile tento implantát aplikován, uživatel se stává odolným proti anelickým toxinům a regeneruje jeden bod zdraví každých 30 vteřin. Bohužel, když je tento implantát vybit nebo odňat, vpraví do krevního oběhu mohutnou dávku toxinu. Mějte pro tento případ podruze dostatečnou zásobu antitoxického séra. Tento implantát je spojením zařízení na filtraci krve a regenerativního stimulátoru. Jako doplněk používá analytickou regenerativní tkáň. Jakmile je implantát aplikován, odlučuje všechny analytické jedy, kterým je nositel vystaven, chrání zod tak před jejich účinky. Navíc jsou poskytované tkáně rychle nahrazovány psychokreativní analytickou náhradou. Nicméně tyto nahrazené tkáně produkují jistá množství vedlejších produktů, které jsou jedovaté a rovněž odlučované implantátem. Každopádně, pokud se implantát vybije nebo je odňat, velká část těchto odloučených jedů se uvolní. Toto zařízení není doporučeno k částečnému používání kvůli nebezpečí intoxikace při odnímání, nicméně jeho regenerativní a protoxické schopnosti mohou být téměř neocenitelné. No to teda jo, to chci. Pokud je uživatel tohoto implantátu poškozován, každý čtvrtý bod s utrpením poškození odečten z PSI bodu namísto bodu zdraví. To by taky šlo. Tento implantát pozměňuje uživateli nervové pochody, stimuluje a zesiluje oblasti psionických schopností. Krom toho jsou do uživatelovy mozkové kůry vpravována malá množství analytického neurotransmiteru. Výsledným efektem toho všeho je zvýšení skrytých psychokreativních schopností, zejména v oblasti tělesné sebekontroly. To dále hodím na sebe rozhodně. Uživatel tohoto implantátu je schopen psychokreativně vylečit určitou dávku utrpeného poškození. Dlouhodobě používání však může způsobit hyperimunitní reakci. Ale myslím si dávat bacha, aby se mi to nevybilo. To je všechno, ne? Co nemám prozkoumanýho. Co to sakra bylo? Zajímavé, že to funguje na energii. Hmm.
Mám jich 49. To je možná zvuk toho, že se to vždycky vybije o 5 těch. Nicméně, já nic nepotřebuju. Tak jdu zpátky. Jo. Je to vybití o těch 5 bodů. Jsem přišel, tak já musím jít tady dolů, no. Bych potřeba antiradiační teda, ale... ho něco. Třeba. No, ten to má taky. Tady to vede někam dál. No tak tam pluj. Kámo. Fuck. The machine mother cannot help you inside the biomass. Her coldness is not welcome within the warmth of our flesh. Let him know. Shut up. Tady aby se prase vyznalo. Zkrát to nemám kam dát. No nevadí, jdem dál. Aha, tady to končí totiž. Já zkusím tady vyplout na povrch, kde to bylo. Tady myslím. Žádná radiace. Tak a jdem pokračovat dál. Tady zkusím. Doufám, že to není to, kudy jsem připlul. Jo. Sakra. Uní stole. Dobře, tak půjdu tudy. To je to stejný, aha.
Radiation hazard. Radiation shield activated. Tady je ona, aha. Takže tady má ne. Tak já jsem si vrátil úplně na začátek. Radiation shield activated. Radiation hazard. Radiation shield activated. Radiation hazard. Sakra, stole uhní. To nezní moc optimisticky. Jo, já jsem se vrátil v blbě. Ne, šel jsem dobře, ne? Takhle. Tady jsem byl, jsou ty chemikálie. Skladej jsem, kde je zas. Já se tady ztrácím. Jsem si měl začít kreslit mapu, ty vogo. Tak možná zkusím se vrátit tam, jak byl ten borec. Tady? Jo. Ups. Aha. To bylo rychlý celkem. Možná kdybych se zneviditelnil. Škoda, že to nemám. Teď by se mi to hodilo. Ta schopnost. Tady myslím. Jo. Takhle on jde za mnou.